Čauka Miku, vidíš se vám na sobě? Skvělý hadry od Playgroundu a z freeridu a k tomu tyhle krásné africký korálky. Chceš to taky? Tak si objednej tyhle hadry, k tomu korálky na imana.cz a budeš mít poštovný od zásilkovny zdarma. No to se vyplatí. Podpoříš Afriku a budeš prostě cool. Jdi do toho, kámo.